Stanislava Komárka z jehož poezie bych vám chtěl dnes číst, jsem potkal před lety, když jsem pro soboru zvířat hledal podporu pro zákaz využívání zvířat v cirkusech. Podpořil nás a my jsme si ho za jeho postoj velmi vážili. Neznal jsem ho ale jako básníka a velmi příjemně mě překvapila jeho nová kniha, která obsahuje soubor básní z let 1975 až 1999. Vítejte v dalším díle nedělního vydání Romantického týdne. Budu se snažit, aby to byl pravidelně s proměnlivým obsahem a strukturou, ale vždy o něčem zajímavém, o čem se moc nemluví, masově se neposlouchá, nečte nebo leží někde mimo dosah. Pěkný poslech! Stanislav Komárek je filozof, spisovatel a profesor oboru filozofie a dějiny přírodních věd na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Napsal asi 20 odborných nebo esejistických knih, tři romány a píše do novin a časopisů. Po studiu biologie emigroval do Rakouska, kde žil 7 let a od roku 1990 působí na katedře filozofie Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. Následující úvodní text a tři básně pocházejí z jeho nové knihy Suma Poetika, která vyšla v letošním roce v nakladatelství Malvern. Stanislav Komárek, Suma Poetika, z úvodu ke knize. Ač mi pramen poezie vyschl už roku 1999, rozhodl jsem se pro své přátele vytisknout souborné vydání básní ještě více než 20 let poté. Částečných vydání, dávno rozebraných, bylo už několik. Sbírky kartografie, Vídeň, Alfa 1986, kaligrafie, Praha, Gryf 1994, holografie Praha Gryf 1998, souborně mé polopouště Praha Lubor Kasal edice Ný svazek 5 2006. Děkuji nakladatelství Malvern a mému příteli Jakobu Hlaváčkovi, že mi to umožnil. Většina nákladu je totiž určena k rozdání, neboť prodejnost poezie se pohybuje dnes kdesi kolem bodu mrazu. Kde jsou časy, kdy se Viktor Igo či náš vrchlický takovou činností uživili? Literatura mizí za obzor v tom pořadí, jak významu nabývala. Epos je ten tam již dávno, poezie zmizela za mého života, román je právě na ústupu ze slávy. Ještě tak esej či jeho pohrobky sloupek a blok se drží. Náš způsob fungování ve světě a náš vztah k poezii se méně změnil od Lermontova do roku 1985, nežli od tohoto roku k dnešku. V jak jiném světě dnes žijeme? Zdá se, že pro vznik a konzumaci poezie je nutná určitá míra útlaku, ať už tyranskými režimy nebo tuhými konvencemi. Je smutné, že kdo chce mít jedno, musí mít patrně i druhé. Dnes se zdá, že se dusivost každodennosti a útlak jedince centrální mocí, ať už jakkoliv odůvodňovaný obecným blahem, to byl vždycky, opět vrací. Svítá snad poezii v podstatě vytékající jako šťáva z intenzivně tisknutých duší zase nová konjunktura? Nesvoboda bystří smysl pro magickou moc slova a náznak, které nutně upadají ve společnosti, kde je leco povoleno říci na a zvyšováním kalibru slov se přebíjí senzibilita vůči nim podobně, jako hrst pepře špatného kuchaře přebije všechny potenciální jemnější chuťové věmy. Řada lidí by poezii psala i tehdy, kdyby za její nalezení byl citelný trest, ba i poprava. Básně se ostatně dají dobře skladovat v paměti, a sebe důkladnější domovní prohlídka by je nemohla nalézt. Dobře si ostatně vzpomínám, že v této podobě jsem si je před léty do emigrace vezl. Stanislav Komárek Balada o Jungovském stínu. Když procitáme ze spaní do kalných žlutých svítání, do dnů, které se zaškaredí, pak neujde nám za chvilku, za hlavou nízko náš temný bratr, co tam sedí. Úsměv nám skřiví do šklebu a pro soukromou potřebu nám vrazí úzdu mezi zuby. Bez cylindru a bez proutku na mentolovou pokroutku. Nás zvolna vábí do záhuby. Alžír Kupte si pohledy, kupte si datle, kupte si pravou kabelskou vázu. si je, dejte se vyfotit, vysoko nad městem na kraji srázu. Červený pískovec, bakšiše proslepce, agáve v štěrbinách hradebních zdí obchody ze sny a obchody s deštěm, pozdě kránu se rozední. Spotkany z přístavu posnídat odpadky, co moře vyvrhlo na prázdnou pláž. V záhybech kaftanu pečlivě schovaná, láhe v koněku na kuráž. Kupte si obláček, rorí se na nebi, ze starých zásob předloňský sníh vsunu vám do kapsy tištěnou pozvánku na raní banket blažených. Zpomínka na Georga Trakla U žida Lihu, stočená v mezuzích tkví Vzpomínka na svatou knihu Zázvor a proroctví Vychladlé talíře v síni Fajánské dlaždice Všichni matčiny syni bledne a ztrácí se. Transporty koní z fronty, hrst slámy v průstřelu, svítání z moty, obrysy hlavní a klů. Šavle za trámem krovu, v hotelu Triest spí. Na dně šacht, měsíc vnovu, naději vítězství. Poštovní karty se lepí, Lemberg už dávno pad. Pohřešování, slepý, arzen a prstoklad. Tolik ze sbírky Stanislava Komárka Suma Poetika. Děkuji nakladatelství Malvern za možnost představit českou poezii. Podcast Romantický týden poslouchejte na Anchor, Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts a dalších platformách. Domovská stránka podcastu je na www.rogner.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.